Je tady pan Odvárka? Je. Tohle byl pro mě týden Pirátů, protože Piráti rozhodovali tím efektivním způsobem, jestli jste zaznamenali, že zatímco jinde se ta strana sejde a za dvě hodiny rozhodne, jestli někoho odvolá nebo ne. Piráti na to mají referendum na webu a trvá jim to asi 3 dny, než se rozhodnou. Ale tak jsem si řekl, že není od věci si trošku věnovat dneska Pirátům. Tak tady to je, prosím vás, pan Michálek, o kterého právě šlo, jestli ho odvolají nebo ne, on teda argumentuje, že se chová tak, jak se chová, což já považuji za nepřípustný, nehorázný, nepřijatelný, a on říká, že je tvrdý v pracovních požadavcích. To, s čím sice nesouvisí, to on neví. Tohle jeho partnerka, paní Krausová, má krásný jméno. Dala na web a píše, Jakub si čte tisky na zastupko. To znamená asi na zastupitelstvo. Ona má takovou trošku pornografickou aférku, ale říká, že to byla mladická nerozvážnost. Já zas chodil na gympl, každý děláme něco. Tak, půjdeme dál. Tohle, prosím vás, je pirátka, která nás zastupuje v Evropské unii. Vřele doporučuji, užijte si to. Vymyslete konečně už drogu snů. Pěkný. Etanol bez kocoviny, nebaví mě aspiriny, nikotin bez zvracení, ukončete trápení, halucinogeny, úzkost, řekněte, kdo nemá dost, kofeinová stimulace, legrace. Pozor, ještě to bude silný. Proč ještě nemáme drogu? Zvýšíte omezení a divnost stavu, proč nikdo nevynalezl drogu? Vedem to všichni a stačí použít hlavu, tak si jdete, že to všichni pecka. Osobně se obejdu bez všech mravů, proč nemít páně dokonalou drogu? Zvíčíte, šikovná. Na luxusním stavu, drogu. A tím myslím psychotropní látku. Chtěl bych říct, puste mě na ní. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.